Právě přichystáme loutky do nového představení o Zlaté rybce. A tam právě byl specifický požadavek výtvarníka, kdy ta loutka vlastně měla mít normální pohyblivost loutky a přitom byla potřeba, aby dokázala sama stát na té scéně. Takže tam jsme řešili i trošku technologický problém, což je vždycky u loutky vlastně dvoje věc. Jedna věc je, jak ta loutka vypadá, druhá věc je, aby vlastně správně fungovala. Takže nejdřív vlastně musí dobře fungovat a pak může nějak vypadat. My jsme hledali vlastně nový titul pro děti z mateřských školek vlastně od 3 let. A protože už jsme dlouho nedělali žádný klasický titul pohádkový docela, tak jsme si říkali, že zase na čase se k tomu vrátí, protože myslíme, že i klasický pohádkový titul do divadla jako našeho typu patří. A zároveň si myslíme, že Zlatá rybka, že nabízí spoustu zajímavých jako vizuálních možností a výtvarných motivů, které se můžou zajímavě vlastně realizovat, a tím, že to bude režírovat Kamil Bělohlávek, který je zároveň scénograf, tak si myslíme, že to divadlo bude velmi, nebo ta představení bude velmi výtvarný a velmi vizuální, a tak se na to těšíme. Premiéra bude 16. března.